No, všichni nemáme kouzelné růžky. Už dlouho jsem chtěla všechny ty staré knihy přemístit do referenční sekce. Teď dám na jejich místo knihy nové. Moc vám děkuji za pomoc. Děláš si srandu po všem, co pro mě děláš? Tohle bylo to nejmenší. Ale ti, za stolik to nebylo. Ne, naučila jsi mě jen hodnotu přátelství, takže nic moc. Možná jsem ti nabídla malou radu, ale to, kdo se z tebe stal, to je tvoje zásluha. Jsem hrdá, že si máš žačka i kamarádka. A teď se musíme zbavit těch krabic. Spajku, pomůžeš? Spajku? Co to je? To je ptáček. Nebo Parasprite. Je to tu! Obvykle dostávám dopisy od draků. Je to ten nejrychlejší způsob. Pro mě? Kdo by mi tak mohl napsat? To je od poníku z mé vesnice. Hrozí jim něco? Zlobí se na tebe? Ne, je to horší. Pozvali mě na výroční festival západu slunce. Skupina Nova uvádí My little pony, my little pony. Co mi přátelé mí mohou dát? Dali jste mi kouzlo, co si víc přát. Dobrodružství, legrace, nadmaní srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je, a skouzli nám to snáze, kde to jsou. Naše přátelství moc magickou. My Little Pony. Tam a zase zpátky, část první. Ahoj, poníci. Ahoj, Starlight. Co ty tady děláš? Já byla pozvaná. Přece na ten festival. Jo, ale nečekali jsme, že přijedeš. Snad jsi si nemyslela, že tě tu vážně chceme, že ne? Ale já se omluvila. To všechno už je za námi. Prosím, dost! Dost! Co se děje? Je tady někdo? Princezna Luna? Kde se tady bereš? Sny jsou mou doménou, Starlight Glimmer. Jsem tu, protože mě ty potřebuješ. Je to jen sen. Možná je to jenom sen, ale pocity v něm jsou pravé. Bezva. Takže mám větší strach vrátit se do vesnice, než jsem si myslela. A co mám teď dělat? Mně osobně už mnohokrát pomohlo 6 velice výjimečných poníků. Pomohli mi překonat mou minulost. A ty máš to štěstí, že je znáš. A právě jim se svěř se svými obavami. Jsi stejná jako kdysi já, Starlight Glimmer. A z vlastní zkušenosti ti můžu říct, že všechno se časem spraví. Pak princezna Luna řekla, že se mám svěřit, jak se cítím. Takže